František Závorka byl hezký kluk, vysoký, blondýn, takový typ, na které, o které mají ženy zájem, a on skutečně, pak když jsme s tím Frantou Žákem dodatečně se tak vzpomínali na Frantu Závorku po válce, tak jsme si říkali, že jako by tušil, že ten jeho život bude krátký a že tak nějak trošku jináč, trochu rychlejc, trošku tak nějak, ne nevázaň, to není správné slovo, ale tak nějak skutečně jako by tušil, že ten jeho život bude krátký. Na místě! Zastavi! Stát! Já bych moc chtěl úvodu poděkovat klubu vojenské historie Rota Nazdar a samozřejmě i Československé obci legionářské, ale také i městskému úřadu v Rovensku, že se opět po roce zde v Rovensku koná tato vzpomínka, která nám dokládá, že v naší minulosti jsme měli lidi odvážné, lidi nebojácné, kteří uměli si za svou pravdu a za svobodu nejenom stát, ale dokázali za ní bojovat a pokládat i životy.